Vítejte u Sportu z Třinecka. Před vánočními svátky naposledy v neděli 14. prosince duněly extraligové mantinely. V Třinci při derby utkání ocelářů s Vítkovicemi Steel. Jako hodně opatrné bychom mohli označit úvodní minuty 93. derby utkání mezi oceláři a Vítkovicemi. Rozháraná hra se spoustou nepřesných přihrávek signalizovala důležitost tohoto zápasu i jistou dávku nervozity. Vítkovice v 5. minutě poslali na Šimona Hrubce propagační zdravici. První brankový zápis šel za hostujícími Vítkovicemi. Dohrávali přesilovou hru a s návratem vyloučeného Polanského vjel do třetiny Oleš. Přes dva obránce se mu podařilo překvapit třineckého brankáře a poslat hosty do vedení. Vítkovice jako vždycky v Třinci zlobili i v tomto utkání. V úvodu druhé třetiny to mohl být hostující Kaňa, který měl v samostatném úniku velkou příležitost překonat Šimona Hrubce. Ve stejné šanci Kaňa fauloval a dovolil ocelářům přitlačit na obranu svého týmu. Oceláři se zahřáli na přesilovkové tempo a pro branku si došli až v následné přesilovce při vyloučení Oleše. Pěknou kombinaci zakončoval s posvěcením videorozhodčího Martin Adamský 1-1. Tempo hry ve druhé třetině neupadalo, jen šancí na obou stranách bylo méně. Přesto v polovině utkání se dvě naskytly na obou stranách. Nejprve Rákos minul po špatné rozehrávce Vítkovic. Na druhé straně Šturc nepřekvapil Hrubce. Stejný hráč byl znovu střelecky aktivní ve 34. minutě. Z velmi podobné pozice znovu narazil na třineckého brankáře. Vítkovice hráli v Třinci bez respektu a rozdíl 10 míst v tabulce rozhodně vidět nebyl. V 38. zle zatápěli pod ocelářskou pecí. Horké chvilky oceláři přežili a dokonce ve stejné minutě v oslabení Orsavou převážili skóre zápasu na stranu domácího celku. V úvodu poslední části se čekalo, co branka do šatny udělá s Vítkovicemi. Nic podstatného se ale nestalo a hosté i nadále urputně bojovali o každý metr ledu. Oceláři ale také měli dost sil na aktivní forechecking. Adamský s Polanským udělali v 46. minutě šanci pro Draveckého. S přibývajícími minutami citelně narůstal tlak vítkovických, kteří cítili body v tomto utkání. Dokonce v oslabení mohl Svoboda jít do střely na Hrubce. Ten ovšem vytáhl zákrok pro diváky. Do další šance dostali vítkovické oceláři sami. Naštěstí pro ně Kolouch vyrovnat nedokázal. Vítkovice už nedovedli ve Verk aréně průběhu utkání zvrátit. Oceláři tak v posledním kole před Vánoci vyveslovali 3 body po těžkém utkání, ve kterém doslova vydřeli vítězství za 3 body. Hráči sportovního centra Skvoš Třinec o víkendu odehráli ligové zápasy v domácím prostředí. Do letošní soutěže stejně jako loni naskočili 2 týmy, muži A a muži B. 3. a 4. kolo měla na programu 2. liga mužů skupina F, ve které kromě Třince hrají týmy Korkr z Ostrava B, SC Fajne, Abácie Valmes, Skvoš Ostrava Mariánské hory a Dunlop Univerzita Zlín B. Muži A třineckého oddílu do letošního ročníku naskočili velmi sebevědomě a zatím patří ve 2. lize k nejlepším. Jsme na tom momentálně velmi dobře. Včerejší kolo jsme vyhráli 2 zápasy, jednou 3-1, jednou 2-2 a potom jsme vyhráli na body, takže super, jsme spokojeni. No momentálně jsme první, což je úplně super, nikdo s tím nepočítal, ale je to tak a uvidíme jak dneska, ještě teďka je rozehraný zápas, vlastně co může být vedoucí tým. Ale pokud ho porazíme, tak budeme prvními. Takže to máme jako celkem dobře poskládané, že vlastně výkonnostně to je dané tak, že na jedničce hraje slabší soupeř a tím pádem my můžeme těžit tím, že sbíráme body, jo, lepší hráči na jiných pozicích, tím pádem je to lepší, ale časem se to vystříbří, jo, a zase ti lepší půjdou vlastně na tu pozici lepší a tam to bude těžší, jo, takže to nebude takové. No máme dobře postavené vlastně pozičně, podle žebříčku, tím těžíme. Pokud chtěli Třinečtí zůstat na čelních pozicích skupiny F, potřebovali v domácím prostředí v rámci 4. kola porazit favorita z Ostravy, tým Korkers B, ve kterém, co hráč to pojem, Sládeček Martin a Pavel, dlouholetý i třinecký trenér a hráč Jan Mutina a Benjamin Bergel. Máme 1 vyhraný, což je super, nikdo jsme moc jako s tím jakože vyloženě nepočítali, jo, máme těžké soupeře. Já jsem měl těžkého soupeře, takže jsem čekal, že bude větší boj, ale vyhrál jsem 3-0, takže super. No a teďka ještě musíme zkusit porazit tu Ostravu, která by nás mohla dotáhnout nebo přeskočit na první místo a uvidíme, snad se nám to povede a dotáhneme to a budeme vlastně po 4 kolech
vlastně první. Ostrava po velmi vyrovnaném boji nakonec z Třince odjížděla na první pozici tabulky s jednobodovým náskokem před Třincem. Roman Moravec s ostravskou jedničkou příliš mnoho šancí neměl a prohrál. V dalším utkání pro změnu Staško opět zahrál jistý zápas a po 8 z 8 zápasů sezóny zvítězil. Ve velmi dobré formě i po dlouhodobém zranění se ukazuje Patrik Pelech, který je také na čtvrkách 100%. Divácky nejatraktivnější utkání čtvrtého kola odehrál domácí Roman Kujava proti také kdysi třineckému hráči a trenéru Janu Mutinovi. Oba hráči šli na krev a skutečně rozhodovali jen drobnosti ve prospěch ostravského Mutiny. Remíza proti silné Ostravě ovšem udržela třinecké skvošisty ve hře o postup do vyšší soutěže, který by na konci sezóny mohl být aktuální. Možná by se nám i povedlo něco uhrát. Bylo by fajn vyhrát druhou ligu, ať můžeme jít do první, pak i prodat a mít peníze vlastně na provoz. Vlastně, abychom si měli jakože sponzorovat cestu na druhou ligu. Mužům Třince B se už tak nedaří, stále sbírají v nejnižší soutěži potřebné zápasové zkušenosti a v tabulce třetí ligy jsou u dna. Chtělo by to trošku se zvednout. Jsou tam kluci vlastně noví, kteří vlastně sbírají zkušenosti, jo, zkouší vlastně ten tým nasadit jiné hráče a jde vidět, že musí pozbírat ty zkušenosti. Jo. Prostě dělá jim problém nějaké rozhodnutí rozhodčího, jsou z toho zaskočení a pak se o to odvíjí celý zápas, který třeba můžou vyhrát, ale prohrajou, že se špatně někdo rozhodne, jo, a je to rozhodí a prohrávají. V neděli 14. prosince bylo odehráno již šesté kolo městské florbalové ligy. Naše kamera sledovala dva zápasy nováčků s dlouhodobě nejlepšími týmy soutěže. Jubilejní 10. ročník oblíbené a velmi kvalitní městské florbalové ligy se po roce opět přestěhoval do haly Stars, která ovšem nabídla mnohem komfortnější podmínky. Kromě odstěhování z Bystřice ovšem změny zaznamenal 10. ročník jen kosmetické. Máme dva nováčky. Jedním nováčkem jsou Orloští ležáci v modrých dresech, kteří hrají právě teď. Druhým nováčkem jsou Kojoti z Jablunkova v černých dresech, kteří hráli zápas předtím, také jste vlastně viděli. A potom se nám dali dohromady Spidři se Starsem, takže hrají za Stars. Spidry už letos neuvidíte hrát. Oni měli problém se sejít, měli s tím počtem hráčů měli problém, takže se dali se Starsem dohromady a uvidíme, co to letos přinese. Dosavadní průběh soutěže nepřekypuje překvapeními, ovšem pozice Ropických Vlků na čele tabulky překvapivá může být. No, překvapení pro všechny, že Ropičtí Vlci 6 vyhraných zápasů ze 6. Takže zatím vedou. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet dál. Myslím, že Ropičtí Vlci mají letos dobře nakročeno. Oni mají tu motivaci, protože vždycky skončili buď druzí, nebo třetí, nebo čtvrtí. Vždycky prostě jim to uteklo o chlup nebo dva, takže oni jsou namotivovaní a uvidíme, no. Letos jsou to takové už teprve šesté kolo a už takové výsledky, jako že Stars porazil Osiko a tak, jo, takže uvidíme, no. Postavení florbalových regionálních stálic Osika, válec týmu, 3D týmu, Starsu v horní části tabulky patří k soutěži a tak trochu se s tím počítá. Úřadující vicemistr Goralia tým se rozjíždí pomaleji a dosavadní osmé místo je bezesporu přechodné. Velmi složitou pozici budou mít nováčci 10. ročníku. Oba v šestém kole narazili na dlouhodobě nejlepší týmy a dostali za vyučenou. Kojoti z Jablunkova doslova z palubovky odcházeli jako spráskaní kojoti. Úřadující mistr jim šanci nedal a zvítězil 11-2. Jsme rádi, že si můžeme zahrát proti hodně kvalitním hráčům, vlastně proti těm reprezentantům, a je to dobrá možnost pro nás získat nějaké další zkušenosti, protože čím více zápasů hrajeme, tak tím lépe se můžeme zlepšovat a více. Máme prostě dva týmy, Jablunkov Ačko a Bčko, hrajeme IČF BU a právě tady, jak hrajeme městskou ligu, tak to máme úplně zkombinované, ty dva týmy hrajou spolu a pokaždé hraje někdo jiný, takže nejsme se hráni a prostě jsou tam i lepší, horší hráči a ještě musíme si zvyknout na tu ligu, no. Není tam, nevím, takové nasazení, podle mě všichni nehrajou na 100%, ale bude to si myslím lepší a lepší. Ještě o kousek hůře dopadli Orloští Ležáci, kteří si ovšem třineckou ligu užívají a florbalem se jednoduše baví. Je tady klub Stonava, se kterým občas hrajeme přáteláky a ti říkali, no super liga, MFL, Třinec, proč jsme? A jelikož jsme ligu už dohráli, na ní už jsme trošku starší, většina, tak jsme šli tady. A super, paráda, dobrá hala, občas nějací diváci, dneska tady jenom 6, ale tak paráda, dobrý. Nálož 13 branek od válec týmu měla tak trochu sílu těžkotonážního válce, ale na druhou stranu každý nováček si v této kvalitní lize svou daň zaplatit musel. Ležáci ovšem nejsou žádní outsideri a na sedmém místě ani nepatří mezi beznadějné do dalšího průběhu. No tak nějak 6., 7., 5. místo, ale jsou tady samozřejmě kluby lepší, Osiko a Spol, jako to jsou prostě kvalita.
Jo, zase jsou dobří kluci, hrajou dobře. No, my se budeme snažit, jak říkáme, dát do gólu víc než ti druzí. Předvánoční sport je u konce. Svátky prožijte v klidu, v pohodě, ve zdraví a s trochou sportovní aktivity. A jestli to bude u televize nebo v tělocvičně, už nechám na vás. Krásné svátky a na viděnou.